Dobrý den, já jsem Pavel Štrun, s mým hostem je Tomáš Golaň, nezávislý senátor z klubu Senátor 21. Pane senátore, dobrý den. Dobrý den. Je pan prezident testovací panák? To jsem ještě neslyšel, to je zajímavé. Já se vás ptám. Ale je to pokusný způsobem, králík? Svým způsobem to takhle může vypadat pro někoho. A je to fér? To nedokážu teďka říct, ale to jste mě překvapila, ta otázka dobrá. Není testovací panák, je to náš prezident a prezidenta nemůžeme považovat za testovacího panáka. Nicméně je to prezident, který se jakýmsi způsobem vymyká těm předchozím prezidentům, i jeho kroky, jeho opatření, jeho komunikace. A navenek by to mohlo vypadat jako testovací panák, ale já určitě takhle neberu. Václav Láska, další senátor, který je právě za tím návrhem té ústavní žaloby, říká pro Český rozhlas toto. Cílem žaloby není sesadit současného prezidenta. Jejím cílem je stanovit mantinely pro výkon prezidentského mandátu. A to nejen prezidenta současného, ale i těch budoucích. Není to cílem, proč potom ta žaloba? Proč potom ten návrh té žaloby, abych byl přesný? Já bych to trošku rozebral, protože vlastně v podstatě s tímto jsem přišel já. Tím impulzem, kdy jsem se rozhodl, že bych měl něco dělat, byla vlastně informace pana doktora Baxy, že byly obviňovány soudy. Mm-hmm. A já, protože vlastně v podstatě funguji ve správním soudnictví na té straně žalobců, tak jsem se jakýmsi způsobem vylekal, že co když existují další věci, které byly obviňovány u jiných soudců a oni o tom nemluvili. A tehdy jsem přemýšlel nad tím a vlastně jsem i řekl tehdy ve sdělovacích prostředcích, že bych chtěl iniciovat žalobu na prezidenta za velezradu. Ano. Nicméně, když jsem si potom prostudoval podrobně ústavu, tak jsem si uvědomil, že tohle není cesta. A to mi vlastně Václav Láska vysvětloval a říkal, pojďme zkusit hrubé porušení ústavy, protože to, co ty říkáš, není v pořádku. A v podstatě... A mě právě jde jenom o to, jestli... Znovu se vracím k té první otázce, která může být provokativní, ale musím se ptat znovu, jestli neberete vy, ne já, vy, pana prezidenta, jako testovacího panáka, jako pokusného králíka, tak buď něco spáchal, a definujme to, napište tu žalobu, ale to, co říkáte vy a pan Láska, tak nějaká ústavní žaloba, ale my ho nechceme vlastně schodit, pana prezidenta, ale je to pro toho dalšího, aby jsme načetli nějaké mantinely. Tak proto se ptám znovu, jestli je to vůči němu fér. Já to takhle nemyslím. Já to myslím úplně jiným způsobem. Já samozřejmě ústavní žalobu dělám proto, aby měla nějaký smysl a účel. To neznamená, že aby se jenom udělala, aby byla jenom zviditelněním některých skupin a aby nějakým způsobem proběhla médii. Já ji beru opravdu pro futuro, to znamená pro budoucnost, aby současný prezident se začal chovat podle ústavy, ale aby se chovali i ti budoucí. To znamená, že aby byly nastaveny ty mantinely. Samozřejmě tyhle slova, co řekl Václav Láska, jsou naše společná slova, protože i s nima jsem šel do sdělovacích prostředků. A ty mantinely jsou strašně důležité, protože se nám tady otevřely nůžky toho možného. Ano, politika je umění možného, ale tady se ty nůžky dostaly do opravdu velmi rozevřeného úhlu. A myslím si, že některé věci jsou za hranicí a nejsou dobré i pro budoucnost, jakoby vzor pro mladé generace, pro nové lidi a pro novou společnost, která by měla z mladé generace vzniknout. A proto chci, aby se to dostalo k ústavnímu soudu, aby soud ústavní se s tím zabýval a ty jednotlivé činy popsal jako buď natolik závažné, že prezident bude zbaven mandátu, anebo závažné a nebude zbaven mandátu, ale aby řekl tohle ne. Prostě aby něco řekl. Aby něco řekl, aby se k tomu vyjádřil. A nebo on taky řekne, pan prezident se chová tak... kreativním nakládáním s ústavou. I to bude v pořádku. I to bude v pořádku. Jde o to, aby se tím někdo zabýval, protože se tady dostala situace, nebo nastala situace, na kterou nejsme zvyklí. Každý prezident jakýmsi způsobem jednal racionálně, na základě nějakých zvyklostí, na základě nějakých úzusů a najednou prostě se tady vytvořila situace, která je jiná. A já chci vědět i pro budoucnost, jestli je natolik jiná, že už je závažná a odsouzeníhodná. A nebo zda to bude standardem do budoucna. Pane senátore, často se mluví, a vy to také zmiňujete, ty mantinely. Kde se prezident má pohybovat? Jak definovat ten výkon prezidentské funkce právě tím, že je to přímo volený prezident? Proč nepřijdete s nějakou novelou, která to bude definovat? To nejde, to je ústava. Je to výborná otázka, děkuji za ní. Jakákoliv... Ale přímá volba přece nebyla v ústavě předtím. Pozor, ale pravomoce prezidenta vychází z ústavy. A všechny tyhle věci, proč se dává ústavní stížnost, jsou věci, kdy my se domníváme, že hrubým způsobem porušuje ústavu. Vy jste tady řekl úplně úžasnou věc. Náš systém právě pro tohle, co jste řekl, začíná být zaplevelený spoustou vyhlášek, zákonů a podobných věcí, protože původně zákony vycházejí z jakési základní morální slušnosti, zvyklosti a podobných věcí. Ale tady takovýmhle způsobem bychom, co říkáte vy, museli zasahovat do ústavy.
Já jsem absolutním odpůrcem zásahu do ústavy, protože je to ten základní zákon, primární zákon, který zakotvuje základní principy. A ty principy už sami od sebe by měly odvozovat chování. Takže já vůbec nejsem proto, aby jsme zasahovali do ústavy. Ale co když se to dostane k ústavnímu soudu, ústavní soud něco řekne a řekne, on asi nedá nějaký rozsudek, ale třeba, nebo nebudeme předjímat, ale třeba řekne, tak zabývejte se tím, zákonodárci, obě dvě komory, přijďte s nějakými mantinely, je to na vás. Toto se nemyslím. A nemůžete to vyloučit přece. A potom to bude vlastně zásah do ústavy. Ale pane senátor, já nechci úplně zasahovat, mě spíš jde jenom o to, proč to jako neskusit. Nejsem úplně konfliktní člověk, to víte, a spíš bych byl radši, kdyby se lidé nějakým způsobem domluvili. Tak proč se nedomluvit na nějakých pravidlech, pokud to tak cítíte, a je vás víc, že pan prezident jde mimo ty mantinely, tak je načrtnout ty mantinely. Musíte do 30 dnů něco udělat, musíte do 14 dnů něco udělat, aby jsme se vyhnuli tomu zbytečnému váhání, nebo dokdyž pan prezident má jmenovat toho nebo toho. To přece není nic proti ničemu. To bychom museli změnit tu ústavu, přesně tak. To bychom museli změnit tu ústavu. Ústava jako základní zákon nemůže být takovým košatým způsobem pojata, protože ona vychází, jak říkám, z těch principů a z těch zvyklostí. A každý ty zvyklosti vždycky ctěl. A potom bychom se dostali právě do té situace, kterou já odmítám, to znamená změna ústavy. Místopředseda klubu pro liberální demokracii senátor 21 Ladislav Kos pro Český rozhlas říká toto. Po roce 89 jsem se domníval, že Česká republika už bude mít jen prezidenty, na jejichž práci budu moci být hrdý. Zjišťuji však, že kromě prvního z nich, Václava Havla, jsem se hluboce mýlil. Vy to vidíte podobně? Já to moc neberu osobně, tyhle věci. Já jsem se nikdy vlastně k prezidentu Zemanovi nevyjadřoval, protože je to jeho osobní věc, jakým způsobem prezentuje ten úřad. Mě opravdu zarazila ta jeho snaha ovlivnit ty soudy. A já, protože znám doktora Baxu, tak vím, že to je člověk velice smířlivý. A když on už s tím vystoupil v médiích, tak jsem se domníval. A potom jsem si to osobně potvrdil, že to ovlivňování bylo velmi zásadní a velmi tvrdé. To byl ten impuls pro mě, abych se tím začal zabývat, abych tu debatu rozvedl. Je to přece jenom jedna strana sporu? Jak to myslíte, jedna strana sporu? Tak na jedné straně je pan Baxa. Na druhé straně je pan prezident. Ale oni se ozvali i ústavní soudci, že tam byly tyhle tlaky. Nebo pan Šimíček třeba. Ano, pan doktor Šimíček. A ten se s panem Minářem potkal dvakrát, tak proč se s ním potkával? To nejde. Prostě my to nemůžeme dopustit ani jednou. Tam žádným způsobem nemůžeme dopustit to, aby jakýkoliv ústavní činitel ovlivňoval soudy. Jak si potom vykládáte informaci policie, že celou tu věc, to možná řeknu odborně, že ji odložila? Jan Lelek z obvodního státního zastupitelství pro Prahu 1 říká toto. Policejní orgán v tuto chvíli dospěl k závěru, že není dáno podezření z trestného činu, respektive, že nejsou dány důvody k zahájení úkonu trestného řízení. A on říká, že to ještě bude rozmýšlet, ale toto je závěr policie. Já jsem se ním to vůbec nezabýval. Já jsem se nezabýval tou trestně právní rovinou z hlediska vlastně občana. A já jsem se zabýval pouze tou ústavností. A tu jsem vyjádřil. Vlastně tím tou snahou vyvolat tu debatu o té žalobě za hrubé porušení ústavy. Tomu rozumím, ale tady se bavíme o té soudní, řekněme, té soudní záležitosti, že pan prezident měl nějakým způsobem naléhat nebo něco říkat panu Baxovi a policie vlastně jako na nic nepřišla, když to řeknu hodně zjednodušeně, a dala to státnímu zástupci. Zatím z toho jakoby nic není. Tak jestli je fér prostě říkat, pan Baxa mluví pravdu, pan prezident lže. O to mi jde, pochopitelně. Já si nemyslím, jestli to bylo z vaší strany dobře pochopeno, protože jestli kdyby to dal státním zástupci, tak by to směřoval k obžaluje. Vy jste říkal, že to odložil. Policie prostě odložila. Budu znovu citovat. Jo. Policejní orgán v tuto chvíli dospěl k závěru, že není dáno podezření z trestného činu. Tak, to říká státní zástupce. Takže vlastně to odložili v podstatě a nezabývali se tím. To jsou principy trestního řízení jsou úplně jiné než principy prostě morální, protože princip trestního řízení je založený na prokázané vědomé vině. A pokud tam neviděli vědomou vinu, tak to odložili. Jak říkám, já jsem se to z hlediska trestně právní roviny tím nezabýval, slyším to poprvé, ale musím říct, že to trestní řízení je opravdu na tom vědomém uskutečnění toho trestného činu založeno. A pokud to tam neschledali, tak to odložili. Jenom ještě poslední věc k tomu. Pan Baxa to, já už se k tomu asi úplně nechci vrátit, protože to je poměrně stará věc, ale pan Baxa o tom začal mluvit až po nějaké půlroční pauze, řekněme, od té schůzky. Tam jste si nikdy neříkal, proč to třeba neřekl hned, když s panem Šámalem, myslím, že to bylo, nebo jestli nějakou extra schůzku s panem prezidentem, proč to neřekl hned, proč je tam prostě ta pauza půlroční, kdy najednou přijde a něco takového řekne na půdě poslanecké sněmovny?
Já vím, že teď se pohybujeme... On to neřekl na půdě poslanecké sněmovny, začal s deníkem N. Tak, tam to řekl poprvé. Po druhé vám děkuji za otázku. Výborná otázka. Myslíte si, pane redaktor, že tím, že se něco řekne po půl roce, že se to nestalo? Víte, jako, když se stane taková situace, tak určitě letíte za médií a nesvoláváte tiskovou konferenci. A já to vidím tak, že se ho zeptali po půl roce, jak to řekl po půl roce. Ale z mého pohledu, ta skutková podstata se nemění tím, jestli je to řečeno za týden nebo za půl roku. Prostě se to stalo. Proto jsem říkal, možná se pochybujeme na úrovni nějaké dojmologie, ale zdali to není věc, která vás nějakým způsobem, jestli se ho třeba neptal, neznáte se, proč to neřekl hned? Ptal. Když jsme byli na soutěži daňař roku, tak přesně mi potvrdil tuhle teorii. Přece on nepůjde a hned bude svolávat tiskovou konferenci a řekl to v době, kdy se na to poprvé někdo zeptal. Ty další body, které tam jsou, kauza Novičok nebo nejmenování Miroslava Pocheho ministrem zahraničí, znovu se vrátím k tomu, je to skutečně tak závažné provinění, aby byla ta ústavní žaloba? Žalobu dáváte proto, abyste zjistili, jestli to bylo závažné pochybení. A z našeho pohledu závažné pochybení je, ale my si nehrajeme samozřejmě na soud a to musí rozhodnout soud. Já si totiž vybavuji jeden moment, kdy pan prezident Havel, možná to si taky vzpomenete, kdy odmítl jmenovat Františka Brožíka poslance, tehdy ČSSD, do čela NKÚ, jenom prostě si říkám, jestli tak občas ti prezidenti, výrazné osobnosti, dělat, prostě jestli to tak jako nemůžou udělat. Teď neříkám, že to jako neschvalu, ale snažím se to prostě pochopit nějaké myšlenkové pochody. Je to v pořádku, vaše úvaha je v pořádku a jedná se o to, že ty věci se jakýmsi způsobem nabalují a když se podíváte, tak v tom celém jakoby kontextu už i ta věc znásobuje ty ostatní činy. Pokud to tak bylo s panem prezidentem Havlem, tak já si to teda nepamatuju, ale určitě prostě to možná také nebylo v pořádku, pokud to nebylo zdůvodněno. Tam já předpokládám, že prezident Havel to dostatečně zdůvodnil. Tady vlastně ty důvody nejmenování pana Pocheho zas tak veřejnosti sděleny nebyly. Řekněte mi, stydíte se za konání pana prezidenta? To je totiž dost často takový ten leitmotiv, který se třeba vede sociálními sítěmi nějak částí nějakého veřejného diskurzu. Já jsem to tady vlastně už uvedl. Já jsem se nikdy jeho chováním nezabýval a nemám důvod se za někoho stydět, nemám důvod někoho nemít rád. Je to chyba. To, co jste řekl, jste velice dobře zmínil. Je to chyba, protože lidé takhle vytváří jakýsi zákop mezi příznivci a odpůrci. A myslím si, že je to úplně zbytečné. Je to jeden člověk z masa a kostí, který má právo na spoustu svých názorů, tak jak mají jeho odpůrci právo na názory a vytvářet skupiny. Stydím se za svého prezidenta, nikdy jsem žádný nebyl a nikdy jsem tyhle aktivity ani nějakým způsobem nekvitoval. Když se podíváte dnes třeba na Staroměstské náměstí, kde se demonstruje proti Andreji Babišovi, proti paní Benešové, jak byste to nazval? Jsou to ty zákopy, anebo je to legitimní demonstrace, legitimní protest? Tohle je úplně něco jiného. Tohle je úplně něco jiného, protože ta účelovost toho odvolání, kdy vlastně ministr Kněžínek dva dny předtím svou koncepci změny v státní zastupitelství, soudu, volených vlastně, nebo jmenování tady to, chtěl nějakým způsobem udělat transparentní a on to sdělil veřejnosti a za dva dny odstupuje. To samo o sobě podezřelé. Ale to, že den předtím je v podstatě sděleno médiím, že státní zastupitelství přebírá kauzu Čapí hnízdo a hned den poté odvolá ministr, to je legitimní obava. Je to legitimní obava o spravedlnost toho procesu. A on tu legitimní obavu vlastně vyjádřil už na podzim Senát ve svém usnesení, kdy žádal premiéra, ať odstoupí do doby, než budou vyšetřeny jeho kauzy. Protože nikdy nebudeme vědět, pokud on bude premiérem, že všechna vyšetřování, která proběhla vůči jeho osobě, nebyla manipulována. Protože on prostě k tomu ty možnosti má jako premiér. Kdyby odstoupil a nechal všechno vyšetřit a dopadlo to v jeho prospěch, tak každý bude věřit v tu spravedlnost a bude si říkat ano, v pořádku, když on už premiérem nebyl, je to v pořádku, nebylo to oprávněné, bylo to zastaveno správně. Když on bude ve funkci premiéra a ta případná trestní stíhání, případně ta obžaloba podána nebude, tak vždycky bude ve velké části veřejnosti panovat obava, že ten proces nebyl spravedlivý. Myslíte, ono to zaznívá i na těch demonstracích, že paní Benešová nějakým způsobem může, no když to řeknu hodně jednoduše, pomoci panu premiérovi v tom trestním stíhání? To by přece bylo úplně bezprecedentní. Tady léta slyšíme o tom, jak minister spravedlnosti nemá vůbec přístup do živých kauz. Ale léta slyšíme od pana Babiše, že se tady dá objednat trestní stíhání.
No a teď, když jsem... sám premiér Babiš tohle řekl, že se dá objednat trestní stíhání. Tak proč by se nedala objednat situace, kdy vlastně celá ta věc bude zahrána do autu? Dobře, tak když se vrátím k té své předchozí otázce. Jako věříte, že nebo jste přesvědčeni o tom, že paní Benešová na tom postuje z toho důvodu, aby... tak teď jak to nazvat? Aby pomohla panu Babišovi? Aby skutečně mohla nějakým způsobem zvrátit celé to vyšetřování nebo ovlivnit to vyšetřování? To je to, co mě zajímá. Navenek se to takhle tváří samozřejmě. Navenek se to takhle tváří. Já si nemyslím, že ona už by teďka po těch všech akcích a po té vlně odporu si něco dovolila. Já si myslím, že tady občanská společnost sehrála velice dobrou roli v tom, že se stala jakýmsi hlídačem tady té demokracie a nedokážu si představit, že by někdo, paní Benešová, kdokoliv jiný, dneska začal ovlivňovat po tom, co se vzednuly tyhle vlny vlastně nějakého odporu, jakýmkoliv způsobem to ovlivňovat, to vyšetřovat. A co se týče nějaké obecné roviny u justice, mluví se o obavách z odvolání Pavla Zemana jako z postu nejvyššího státního zástupce, Lenky Bradáčové z postu vrchní státní zastupitelky, zástupkyně. Vidíte je jako legitimní? Řekněme, paní Benešová přece říká, pojďme se na ten systém podívat, pojďme jmenovat státní zástup na dobu určitou. Není to legitimní? To je otázka diskuze odborné, naprosto legitimní, ale je to otázka diskuze omezení toho mandátu. Nicméně ona vyvolá diskuzi o tom, jestli čtyřstupňový nebo třístupňový systém a to si myslím, že je debata úplně zbytečná, protože ta právě vyžaduje změnu ústavy. A já si myslím, že dneska není na to politická vůle ústavu měnit. A co se týče těch obav, které zaznívají na tom náměstí nebo na těch náměstích z toho ovlivňování a změn v justici, jestli ty obavy sdílíte? Já jsem je sdílel hned ten první den po jejím jmenování, protože ta účelovost tam byla opravdu velká. Ale dneska si myslím, jak jsem řekl, já už jsem to vlastně na to odpověděl v minulé otázce, já si myslím, že právě tady ty veřejné obavy a ty to veřejné vyřčené požadavky, jakýmsi způsobem se myslím tomuhle zabrání. Vy jste, dovolte poslední věc, v České televizi v lednu prohlásil, že podáte další trestní oznámení na premiéra. Podáváme znovu trestní oznámení, je to otázka týdnu, kdy si chceme vyzkoušet nezávislost orgánů činných v trestním řízení, abychom viděli, zda i ta naše trestní oznámení odloží. Jak jste na tom? Tak dneska je podáno druhé. Ano. Takže jste mě zavolali právě včas. Asi před třemi měsíci. Nebylo plánované, ale vyšlo to. Před třemi měsíci jsme podávali kauzu pro Frost, kdy vlastně jsme to podali na vrchní státní zastupitelství, toto delegovalo na městské státní zastupitelství, toto delegovalo na Národní centrálu proti organizmu zločinu a tato delegovala před dvěma dny na krajské ředitelství policie Středočeského kraje. A dneska jsme podali trestní oznámení v kauze reklama Čapí hnízdo. Když se vrátím k tomu Profrostu, to, jak jste mi vyjmenoval, jak si to předávají, to je přece běžný postup. Jo, je pořádku, je to pořádku. Tak mě jde o to, jestli máte v tuhle chvíli, protože už jsou to tři měsíce, jestli máte v tuhle chvíli, nebo jak dlouho budete čekat na ten důkaz, že ta stupňovitost funguje, že ten stát funguje. Já budu dlouho tak čekat, dokud to neskončí tady. Já to nebudu ovlivňovat, já to žádným způsobem nebudu tlačit přes dělací prostředky ani se snažit urychlit. Prostě dneska, řekněme, tři dny to má orgán, který je tomu vlastně místně příslušný, věcně příslušný a ten se tím bude zabývat. No a na výsledek si počkáme. My jsme samozřejmě žádali v tom trestním oznámení, abychom byli informováni o výsledcích, takže až budeme, tak budeme, nemůžeme tlačit, to je práce prostě odborníků. A ta, promiňte, to druhé trestní oznámení, reklama na Čapím hnízdě. Co tam jde, promiňte? Vy jste zaregistroval i ve zprávě OLAF. Vy se narodil dítě, tak promiňte, byl jsem trochu jako mimo. Já vám blahopřeju. Děkuju, prosím. Na Čapím hnízdě byla fakturována reklama za 275 milionů v celkovém objemu v řádu několika málo let pouze firmám ze skupiny Agrofert. A ta reklama byla fakturována účelově a je další věc, co je podezřelé, že v takovém objemu vlastně vytvořit reklamu na tak malém prostoru je v podstatě nereálné. A zmiňuje se o tom i zpráva OLAF. Pane senátore, děkuji za rozhovor. A máte začít. Naschledanou.